Age of Sail je hra na Amigu. Je to na jednu disketu a z roku 87. A podle názvu bych řekl, že to má něco společného s nějakým mořem nebo s nějakým pádlováním. Takže uvidíme. Ještě bych si mohl poladit obraz. Mám upravený ještě z předchozí hry, že je nějaký moc velký. Aby to takhle sedělo. Tak. No jo, je to něco s loděma. Ježíš, takových ikonek. Čím se to sakra spouští? I popelnici mi sem dali. Tady máme nějaký... Co to někde označit? Aha. Main game. Kde to je? Divně. Scénáře. Příkazy. Stavění lodí. Muzika. Tak zkusíme game. Nebo main. Zkusíme tohle. Si ještě posunu kameru. Co to je? Error. Název scénáře. S. C. E. Neexistuje. Menu tady není. Takže takhle asi ne. Není tady nic. No a co když to nechci? Ježišmarja, jsem si to vypnul celý. No, tak znova zkusím spustit nějakou jinou ikonku. Tak zkusím to první, no. První ikonku, tak to by asi mělo být to ono. Co je tohle to ještě? Equals. Scénář Equals. To tam ještě tak zkusím napsat. I tohle nějak nechce fungovat, no. Ale už to něco dělá. Asi tu kameru budu muset posunout ještě blíž. Bude asi moc. Uvidíme. To co to, co je? Nic to nedělá. Si tady mám vybrat, jo. Něco. Máčknu. Tady. Taky ne. Aha, teď už to má menu. Jo, takže tady to spouští ty jiné ikonky asi. Příkazy spustit herní kolo. Tak spustíme, nebo tady stavění lodí, zkusíme to. Dělá to něco? Ship building program. Načíst loď. Jedna. Ježíš, já nevím jméno. Tam žádnou nemám. FDF neexistuje, no. Pozice děl. Napiš pozici číslo pozice tohodle děla. Nebo 99, aby se zvrátil. To vůbec nevím. 99. Exit ship builder. Exitnem se z toho. Doufám, že se dostanu zase tam, kde jsem byl. Tak. A tady zkusíme teda... Scénář nechci. Tady nějaký příkazy, to nevím. Spustit herní kolo, tohle to vůbec nevím. A vypnout. Tak zkusíme to kolo. To jenom podle mě spouští ty další ikonky. Ježíš. Equals, což je úplně nesmysl. No, to něco dělá. Kolik minut na vyřešení? Kolik kol? 10. Ježiš.
Něco to vymýšlí. Bude čekat 10 sekund, jo, nebo co? Asi jo. Tak to by jako bylo ono, jo, ta hra. Stejně napíšu číslo, to počká tak dlouho a dobrý. Zajímavý. A tohle je co? Spadlo to. Tak to je ještě lepší. No, tak tohle asi moc rád nepůjde teda. No, dostal jsem z toho úvodní obrázek, ale abych z toho dostal něco dalšího, to už se asi nepovede. No, tady můžu ještě trošku prozkoumat. Že se to načítá tak pomalu, když tam má být 800% rychlosti, aby to nestíhal procesor. 800% rychlosti čtení disketovky. Sakra. Tohle neznám. Tady s tím workbenchem neumím pracovat. Tady si asi jiný další ikonky nezobrazím. Dobře, takže tady mám k dispozici jenom to, co tady mám. Scénář. Ne, to asi vypadá, že je to špatně, když to mačkám. Popelnice, tam něco možná bude, spíš ne, scénáře tady. Zajímavý. Tady slepici si dáme. Scénář slepice. Francouzská slepice. Ne. Tak tady. Hitscan. Máme taky nic, no. Zkusíme hitscan, ještě počkat utility. Poznámkový blok. No, vidíte, jako čím se to pouští. Muziku nechci. Scénář. Hra. Příkazy. To nechci. Stavět loď taky nechci. Tak ještě jednou spustím tohleto a pak zkusím scénář Chicken, jestli to teda bude. Scénář nechci stavět, vyrábět, příkazy. No, sakra, jak se tohle to může spustit? Příkazy, zkusíme příkazy, to už jsme zkoušeli, ale... No, zkusíme to. Hit scan, enter, nenalezeno, ten equals to tady najde. Zajímavý. Vyber si stranu lodi, F pro francouzskou a C pro českou, nebo jak, tak F, no. F. Napiš tvůj squadron. Co je squadron? Nějaká squadra. Car. Car. Chyba. Strana FK neexistuje. Co to má znamenat? Tak bohužel tomuhle nerozumím. A lepší grafiku z toho asi nedostanu. Když dám escape. Ne, tady prostě mám načíst ten scénář. No tak bohužel to bylo asi všechno z této hry. Já se z toho ani nekvitnu. Někdy se to načítá automaticky samo. Teď ne? Ještě to zkusím jedno. Může si to dělat, co chce? Tak. F, velký, ještě jim tam dám, aby měl rost. Tady dám S. Ne.
Nějaký nefunkční celý úplně. No tak to bylo celý, no. Takže dozvěděli jsme se, že je to něco s loděma. Ale co? To už jsem se nedozvěděl teda. Ještě bych mohl zkusit. Jenže já se z toho asi nedostanu. Jak jsem se z toho dostal minule? Nijak. To vyrábění toho scénáře bych ještě mohl. Tak ještě to zkusím. To musím ale vypnout, zapnout. To bude zase něco takhle textově, tam budu moc zadat, že jako ty pozice dělá podobně. Jsem si mohl vyrobit loď, no, ale k čemu mi to je? Kor takhle ze začátku, když si můžu vyrobit, jakou chci loď. Takže tady máme ship builder, to rovnou to spustím. To jsem nechtěl, já jsem chtěl něco jiného, ne? Já jsem chtěl scénář, no. Je. Yeah. Co tady máme? Nahrát loď, nevím, ship specifikace, gun, dělový specifikace, uložit loď, kopíruj data, exit. Podíváme se na specifikace lodě. Jméno lodi. Skvadra. Souřadnice. Kurs, rychlost. Nějaký střelivo nebo co. A ještě to pokračuje na další stránku, když dám 98. Celkem zbraní. Přiřazených mužů. Celkem mužů. Mužů u vesel. Nevím. Maximální rychlost. Zrychlení. Další strana 98. Kolik tam těch stránek je? Lidi připravený na opravu lodi. Poškození. Celkem životnosti. Kolik je mužů zabitých. Kolik zraněných. A tak dále. Tak ta morálka. To snad ani není hra, to je nějaká encyklopedie. Dáme teda nulu. Máme 6 exit. Je tak podrobný, že to nemůže být hra. Vy neříkejte tohleto. Spíš si myslím, že to bude nějaká simulace toho, že si tam navolím loď. Řeknu si, kde je, kam chce dojet, jakou rychlostí a tak. A ono mi to třeba vypočítá, v jakém stavu tam dojela, kolik lidí přežilo a tak. A to tomu bych ještě věřil, ale já jsem ještě ten scénář tady chtěl zkusit vyrobit. Tam aspoň uvidím, co to všechno může obsahovat. Jméno lodi to chce, no tak to jsem skončil teda. To říkám. Chycken. Ne. No. To jsem skončil hned do začátku. A už se z toho no, dostanu. Hlavní obrazovka. A ještě quit jsme neskoušeli. To jsem zkoušel. Tohle. Tak. No takže to je všechno. Tak to jsem se to z toho moc nedozvěděl. Tady je ještě nějaký poznámky k vydání. Z toho by možná mohlo jít poznat, o co vlastně jde. No jo, simulace. Nějaká nebo co. No tak se jmenují ty jiné. Ten výrobce. No to asi ne. Někdy posunu, to je jako všechno. To jsem se toho moc nedozvěděl. Teda. No, ale je to teda hrozně pomalý. To je nějaký divný prohlížeč tohleto. No, asi mě to mělo říct jenom tohleto, no, takže já jsem se nedozvěděl nic. Hlavně, že mi tam dali popelnici. Takže bylo to něco s loděma, to jsem uhádl dobře, ale
zobrazil jsem si hlavní obrázek a potom strašně detailní nějaký nastavení lodí. Ale nezahrál jsem si nic. No. Takže já vlastně použiju náhradníka a zahraju si tu další hru, co jsem minule vylosoval. Takže tohle ani nemá smysl nijak hodnotit. Protože na tom není co hrát. No. Takže to je všechno. Uvidíme se u další hry.